Krásný den, vítejte u dnešního energetického boostu. Já vás tady moc vítám u tohohle dnešního nabíjejícího cvičení. Moc se těším na to, že se ho spolu můžeme zacvičit. A ještě než začneme, tak dneska budete potřebovat nějaký pohodlný oblečení, podložku, nebudeme potřebovat žádný pomůcky, budeme potřebovat pozornost, takže pak, když máte něco, co jako řešíte, zkuste to nechat za dveřmi místnosti, kde vlastně cvičíte. A poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, to dnešní cvičení je opravdu nabíjející, pozbuzující a rozhýbává to naše tělo. A tak je vhodný v ranních hodinách, dopoledne, v první části dne a večer už bych volila o něco jemnější cvičení. A tak pojďme na to. Projdeme si postupně 8 pozic, jsou jednoduchý a můžete cvičit rovnou se mnou. Začneme v pozici na všech čtyřech, pozici kočky, a postupně budeme zvyšovat trošku intenzitu, ale začneme s nádechem do prohnutí, pohled před sebe, s výdechem do vyhrbení. S nádechem prohnutí, s výdechem vyhrbení, a pak, když se na to cítíte, můžete zrychlit, zintenzivnit, stále v rytmu dechu. Nádech, prohnutí, výdech, vyhrbení. Ještě pár vteřin, takže jestli můžete, ještě trošku zrychlete. Výborně, zůstat ve prostřed, rovná záda, hluboký nádech. A výdech, dosednout na paty, můžete si zde zavřít oči a nyní, když jsme rozproudili energii, můžete si zvědomit svoje tělo. Od hlavy přes trup, horní končetiny, dolní končetiny. A jenom si zvědomte celé své tělo. Upevněte svou pozornost uvnitř svého těla. Pravidelně dýchejte, dovolte si být sami se sebou ve své vlastní energii pro dnešní cvičení teď a tady. Tak, pokud jste měli zavřené oči jako já, můžete si je otevřít, přejdeme do skříženého sedu, nebo samozřejmě i to dnešní cvičení můžete cvičit na židli a půjdeme poměrně dynamicky úklony, vždycky jedna ruka na zemi, druhá nad hlavu. Střídáte strany a zase hezky v tempu, to, co vám vaše tělo dneska umožňuje, ale přece jenom jdeme o něco dynamičtěji, takže se nebojte opravdu ze strany do strany malým švihem. Výborně, zastavíme uprostřed, hluboký nádech a dlouhý uvolněný výdech. Výborně. Přejdeme do sedu na patách a ruce si propleťte. Ukazováky a palce jsou opřený takhle k sobě. Ruce půjdou nad hlavu a půjdeme takový rychlý, intenzivní nádech. Trošku se vytáhneme ke stropu a výdech. Nádech a výdech nosem nebo ústy. Výborně, pakliže když už jste si našli rytmus, můžete s nádechem lehce stáhnout pánevní dno, s výdechem povolit. Nádech. Yeah.
pakliže se dneska cítíte ještě na větší přísun energie, můžete s nádechem říci nebo si myslet mantru sat, s výdechem nám, sat, nám, sat, nám. A jeden dlouhý, hluboký nádech. Vytáhnout se co nejvíc ke stropu, ke stropu, ke stropu. A uvolněný výdech. Výborně. Přejdeme do skříženého sedu. My jsme se to trošku prostřídali. Ruce jdou do stran, dlaně jsou vpřed. Do strany nádech, výdech skřížení. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. A zase jdeme v tempu. Nádech, ruce vzhůru, vytáhnout se. A výdech povolit, uvolnit. Zase přesuneme do sedu na paty. Tak a půjdeme takovou kočku v sedu na patách a půjdeme zase nádech, prohnutí, výdech, vyhrbení. Nádech, výdech, nádech, výdech. A zase můžete v rytmu svého dechu. Nádech, vytáhnout se ke stropu. A výdech. Poslední změna, skřížený set. Půjdeme dech ohně. Dech ohně je velmi intenzivní dech. Přibližně na jednu sekundu zvládnete nádech i výdech. Můžete dech ohně provádět nosem nebo ústy. Ruce jsou opřené o kolena a můžeme začít. A výdech. Můžete si zavřít oči. Opět si zvědomit své tělo od hlavy přes krk, trup, horní končetiny, dolní končetiny. Můžete vnímat rozhýbání energie v těle. Můžete vnímat, jak je tato energie posílena. A
jak svým energetickým polem může přesahovat vaše tělo. A tak můžete vnímat, že nejenom vaše tělo, ale prostor kolem vás je vyplněn vaší silnou, pozitivně nabitou, krásnou energií. Dopřejte si zde krátký čas a čistě si jen navnímejte svou energii ve vašem těle i v prostoru kolem vás. A nyní si ještě s nádechem můžete představit, jak vaše energie ještě více s nádechem roste, rozšiřuje se a s výdechem udržuje toto rozšíření. A s každým nádechem navyšuje a každý výdech upevňuje to, co vaše energie nyní vytváří. A dnešní společné cvičení pomalu končí, můžete si otevřít oči. Já moc děkuju, že jste se dneska ke mně přidali, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like, odebírat můj kanál i pro další videa a já se na vás těším zase někdy příště u dalšího cvičení.